Zdarek lidičky, zdravíme vás. Míla mává, je tamhle v akci. Zdravíme vás u nový hledačky. Vidíte, jaký máme krásný počasí. 8 stupňů nad nulou, mlha. Veliké, veliké pole. Velmi a velmi prochozené pole. Ale snad nám tady někdo něco nechal. Je to takový hrubý, není to nic moc, ale nechá se. Takže my zkusíme štěstí a vy nám držte palce a pojďte se na to s náma podívat. Zdravíme členy, zdravíme i vás všechny ostatní a jdeme na to. Jo, hlásí nález, že neví, co to je, a já hlásím nález, že taky nevím, co to je. Docela silný signál. A opravdu nevím, co to je. Ale je na tom určitě zdobení a dokonce bych řekl, že i zlacený zdobení. Možná mě šálí zrak. Ale řekl bych, že jo. V tom případě absolutně netuším, co by to mohlo být. Ale víte, jak jsem se rejpnul. On je to ostrý. Nevím, je to pěkný. Z čeho to je, netuším. Dobrý, jako první signál, super. Jdeme dál. Možná nám ještě i sluníčko vyleze dneska, koukám. Jo? Krásně čistý signál 46. Zde jsem to vyhodil a vidím tady, že něco vykukuje. Je to nějaká větší mince, silná mince. A to by mohla být Marie Terezie opět, že bych na ní měl zase takový štěstí. To zalepený, já mám strach, že asi tady na místě nic nezjistím. Tak zkusíme takhle šoupnout, je tam. Stoprocentně maruška. Určitě krejcar. No tak super. Minulý hledač se taky. To je paráda. Tady ta strana jakž takž. Tady to bude horší. Tak potěšující. Super. Tak lidičky, signálek 8. Nemohl jsem ho dohledat. Je to malinké. A já mám takový pocit, že to bude svátostka. Stoprocentně. Jaký svatý. Úško se vylomilo, proto to je asi ztracené. Bohužel už je to dost zdevastované. Ale další super náznak. Takže nám tady opravdu něco ještě zůstalo.
Uvidíme, když opláchneme, jestli z toho něco vylezlo trošku. Ale super, paráda. Radost. Ale víš, že minule si našla 4 lístek, že máš být dneska štěstí. No, ještě bych měl kontrolovat tu sport. Jo, vidíš. No. Tak to je pravda, možná, že jsme milionáři. Ani o tom nevím. No. Minule šla knoflíček teď. Jinak měla docela zase štěstí, že? Brokovky a tak dál. Knoflíček, vypadá to, že na něm něco i bylo. I s ouškem. No, řekl bych, že na něm něco bylo, to uvidíme možná. A plombičku, dvojčičku. Bude karlík. Co jiného by tady bylo? Schválně, jo? Schválně. No to víš, že je to on. Jo? Jo. Mle? Člověče není. Potrper. No, není to karlík. Což je. Dobře, zase jiná plombička. Dobrý. Tak jo. Tuto nic. To je nějaký zemědělský něco. Ježišmarja. No tohle těžko říct, co to je. No když to nemáš očištěn. Mačím asi, jo. Ne, tady asi taky to je něco ulomenýho. To je asi jo, kus nábojnice. Takže vyhodím vodu. Jo. Měla taky vysypat, to ten vod. Už nám svítí sluníčko trošku. Tak, mám tady další signálek. 32. A je to tam takhle v hroudičce, takže to bude asi socialistický hliníček. Ježišmarja, to z toho nedostanu. Pojď ven, pojď. Netrucuj. No ty bláho. Já se radši přesvědčím, jestli je to hliník. Bych tady nezápasil třeba se stříbrem. Jo, 5 haléřů. No a z toho nedostanu prostě. Nic, použiju obě ruce. No, dalo to zabrat, vám povím, dalo to zabrat. Je to ten 5 haléř socialistický. Třetí rok bych řekl, líček na svobodě. No, tak, dobrá. Pokračujem. Teď nám padalo jako hodně bordelu. Tak uvidíme. Já si tady zase povídám takovou dobu a ona mi nenahrává kamera, páč jsem to zapomněl zmáčknout pravděpodobně. Našel jsem minci, signálek 22, 23, špekuloval jsem, co to je. 22 mějází socialistická koruna a je to ona. Takže super. To potěší. Jupěj. No a my pokračujeme dál. Já půjdu tamhle naproti míle a pak to vem přes celý pole zase zpátky koutu. No. Uvidíme. Tady ten kout je nějaký divný. Spíš tam na tom začátku to bylo lepší.
Tak, Míla hlásí asi dvouhaler. Je 1800, kolik? 1898, to je super, že se s tím nemusím zabývat. To přečteš, jo? No ty bláho. V pohodě. Tak to máš očička jako. No, občas. No, a on je jenom zalepený asi. A jo, tak. Je to dvouhaler. Takže Rakousko-Uhersko se nám tady taky válí ještě. Pořád. No. Tamhle vidím tu černý, tam je něco, tam to je nějaký had asi. To se musím podívat, jaká krajita chcípla. Super, další mincička. Tak, další signálek, 23, 24. A bude pěkná, je to přeska. A celá to potěší. No, hezoučka. Vypadá to na Arzen Bronz. Tak to je super. Dlouho nepadla. Hlavně celá teda. Tak UPA. Parádička. Kochám se. Se nám to krásně vytáhlo, už je teplo, takže my už směřujeme k autu. Máme ho nějakých 200 metrů tam tím směrem, takže jeden z posledních signálků dneska, a je to asi knoflík. Je to určitě knoflík s ouškem. Hej, ten je zelený jak brča. Těžko něco vyštudujem, jestli bylo nebo nebylo, bylo nebylo, ne, to nezjistím, já si myslím, že bude čistý. Konflíček se počítá, když je celý, super. O 2 metry dál. Úplně ten samý signál a vidím povrchovku. A je to zase knoflík. Zase celý. To je ucho jako hrom. A zase nezjistíme nic. No, řekl bych, že na něm nic není. A je to knoflíček, super. Lepší než aloubal. Tak upíjej. Tady tento černý hejno mušek tady. Ale vůbec neotravuju. Dobrý. Signál. Co to bylo? 80. Jo, je to tady. Ale 80, tak si myslím, že to bude knoflík. A je to tak. Takže třetí knoflíček po sobě. No. Nějaký takový zničený, normální, obyčejný. Ale jo, když padají knoflíky, tak aspoň něco. Spokojnej. Jablíčko chce? Míla chce jablíčko. Tak budeme kvás jablíčka. Našla minci. Červenou, 20 halíř. Asi jo. Prvorepublikovej. Myslím si, že jo. Nemá cenu jí tady mordovat. Určitě, jo, 20, už ji vidím. No, tak super, další mincička a ještě další plombička. Se chtěla zkusit tvrdost dobrá, křehká. Jo, tak to umím.
Nevím, nevidím tam nic, tady je nějaký psaní, viď, ale těžko říct. Plombička dobrá. Jo. Je takhle, koukneme, jestli tam není nějaké zdobení. Ne, je to hladký. Jako už já ho tady vidím, teda jako, to jsou moje fantazie. On je úplně hladoučko. To je, ale tam je ještě vrstva hlíny. Aha, dobrý, takže ještě tak 100 metrů koutu a nějaký pár jablíček. Tak lidi, já jsem se slík a udělal jsem asi chybu. My jsme ve stínu je ještě docela chladno. Hejte se, podívejte se asi takhle. A já si myslím, že na kolik hodinu a půl, 2 hodiny, necelý. Si myslím, že docela dobrý. Mi to tady všechno padá. Takže jako koukneme na čas, 10:14. Takže 2 hodiny. 2 hodiny a něco málo. Dobrý, takže co by to vyzdvihnout? Máňu, svátost, Česka. Dobrý. Co? Vlak jede. Prdlaj zlá, kolo slyším. No, tak jo. Já myslím, že tohle bude kratší video a že nálezy za to stojí, tak zase někdy příště se uvidíme. Takže se s váma rozloučíme, kuličku si dám takhle, aby mi neujela. Jo, tu jste neviděli kuli, Míla měla taky ještě práclou kuli jednu. Dobrý. Takže... Dobře, je, takhle ne. Takhle nevidíme. Takhle nás... Ale jo, no, budeme tam. Takže my se s váma loučíme, mějte se úplně panpárově, úžasně a zase někdy příště. Nazdárek, bazárek, čau. Pa, pa.